Talismany jsou magické předměty se zvláštní mocí, které fascinují již po staletí. Nabízejí nám přístup ke skrytým schopnostem, které dřímají v každém z nás. V tomto bloku se ponoříme hlouběji do historie talismanů a odhalíme tajemství, která skrývají. Co jsou to talismany? Jakou mají historii? Jsou opravdu tak mocné? Nebo je to jenom naše víra, naše přesvědčení? Pojďte s námi do světa mystiky a magie. Slyšeli jste někdy o talismanech? Určitě ano. Určitě nějaký takový drobný předmět máte. Tyto drobné předměty mají dlouhou historii a používají je různé kultury po celém světě. Talisman je předmět, o kterém se věří, že má magickou moc. Říká se, že svému majiteli přináší štěstí, chrání před škodami nebo mu propůjčuje určité schopnosti. Talismany mohou být vyrobeny z různých materiálů, například z drahých kamenů, kovů nebo rostlin. Každý talisman má svůj vlastní význam a může být použit k různým účelům. Dnes se blíže podíváme na historii talismanů a zjistíme, jakou skrytou moc mají. Věděli jste, že se talismany používají již tisíce let? Už ve starém Egyptě se nosily amulety, které měly přinést ochranu a štěstí. Talismany byly velmi oblíbené také ve středověku, kde měly chránit před nemocemi a zlými duchy. Význam a podoba talismanů se lišily podle kultury a doby. Například ve starověku byly jako talismany velmi oblíbené zvířecí figurky, zatímco ve středověku byly častější náboženské symboly, jako jsou kříže nebo postavy svatých. Dnes se talismany často nosí jako šperky, symbolizující zvláštní význam nebo vzpomínku. Ať už mají talismany jakoukoliv podobu, vždy byly důležitou součástí lidské kultury a důkazem víry ve skryté síly. Přemýšleli jste někdy o tom, proč se talismany používají v tolika různých kulturách? Odpověď spočívá v lidské přirozenosti hledat ochranu a bezpečí. V egyptské kultuře se talismany vyráběly z drahých kamenů a kovů a nesly symboly ochrany a moci. V čínské kultuře jsou talismany často spojovány se štěstím a prosperitou a mohou být vyrobeny z různých materiálů, například z nefritu, zlata, stříbra. V hinduismu se talismanům často říká amulety a mohou být vyrobeny z rostlin, kamenů nebo dokonce zvířecích kostí. Bez ohledu na kulturu se talismany často používají jako ochrana před zlými duchy nebo jako talismany pro štěstí. Používání talismanů je důkazem toho, že lidstvo vždy hledalo způsoby, jak se chránit před neznámem a jak se posílit. Talismany mají dlouhou historii a po staletí byly důležitou součástí mnoha kultur. Jak se ale vlastně vyrábějí? Výroba talismanů se liší podle kultury a účelu. Některé se vyrábějí z přírodních materiálů, jako jsou kameny, rostliny, zvířecí kosti, jiné z kovů nebo drahých kamenů. A důležitým aspektem při výrobě talismanů je energie, kterou mají vyzařovat. Tato energie se do talismanu často přenáší prostřednictvím modlitby, meditace nebo rituální činnosti. Důležité je také, aby talisman odpovídal svému nositeli, aby bylo dosaženo požadovaného účinku. Pokud si tedy chcete vyrobit talisman, měli byste se seznámit s významem a symbolikou materiálu a ujistit se, že je vhodný pro vaše potřeby. Talismany byly vždy fascinujícím tématem a mnoho lidí věří v jejich moc. Jakou moc však talismany ve skutečnosti mají?
Existují různé typy talismanů a každý z nich má své zvláštní schopnosti. Některé mají přinášet štěstí, jiné mají chránit před újmou nebo mají dokonce magickou moc. Síly talismanů jsou často umocněny symboly a vzory, které jsou do nich vryty. Tyto symboly mají zesílit energii talismanu a zvýšit jeho účinek. Je důležité si uvědomit, že síla talismanu často závisí na osobě, která jej nosí. Pokud věříte v sílu talismanu a nabijete ho pozitivní energií, může mít plný účinek. Jak moc bude talisman zázračný, tak záleží zcela jenom a jenom na vás. Jak se talismany používají k naší ochraně a posílení svého záměru? Talismany jsou již po staletí důležitou součástí kultury a náboženství. Používají se k ochraně před negativními energiemi a zlými duchy a k posílení naší síly a odolnosti. Tyto mocné předměty mohou být vyrobeny z různých materiálů a často jsou opatřeny symboly nebo nápisy, které zvyšují jejich účinek. Při používání talismanu byste jej měli nabít pozitivními úmysly a myšlenkami, abyste zvýšili jeho sílu. Noste jej u sebe nebo na těle, nebo jej umístěte na místo, kde trávíte hodně času. Talisman vám může pomoci cítit se bezpečně a chráněně a zvýšit vaši vnitřní sílu. Je důležité, abyste si vybrali talisman, který vyhovuje vám a vašim potřebám, aby měl podobnou vibraci, anebo abyste byli v harmonii, tak, abyste dosáhli co nejlepších výsledků. Abyste co nejlépe využili sílu talismanu, měli byste se řídit několika radami. Především byste si měli uvědomit, že talisman sám o sobě nemá magickou moc, ale slouží pouze jako zářič vašich záměrů a přání. Je tedy důležité, abyste si před použitím talismanu ujasnili, čeho chcete dosáhnout. Vyberte si talisman, který odpovídá vašemu cíli a nabijte jej svou energií. Například tak, že jej budete držet v ruce a soustředit se na své záměry a myslet na to, že mu předáváte všechnu moc. Talisman pak noste u sebe nebo jej umístěte na místo, které je pro vás spojeno s pozitivními pocity. Je také důležité, abyste o talisman pravidelně pečovali, například jej čistili a dobíjeli. Tím zajistíte, že bude moci plně rozvinout svou sílu. Netřeba snad připomínat, že vaše záměry mají být pozitivní, v souladu s vaším posláním a nemají nikoho ovlivňovat či manipulovat. Zkrátka, žádná černá magie, která se následně obrátí proti vám. Pamatujte na to. Pokud tedy máte talisman nebo o jeho pořízení uvažujete, nezapomeňte, že nejde jen o fyzický předmět, ale o energetický zářič. A pokud takový talisman dostanete od člověka, který nezáří a nevysílá energie, které jsou vám příjemné, ten talisman nepřijímejte. Ať už se jedná o minci v kapse nebo amulet na krku, talismany mají dlouhou historii a dodnes jsou velmi oblíbené. Jak je to ale se skrytou mocí, kterou mají tyto talismany mít? Je to jenom pověra, nebo je v tom něco víc? Bez ohledu na kulturu a tradice můžeme všichni těžit ze skrytých sil našich talismanů. Pokud v něco věříme a soustředíme se na to, může nám to pomoci dosáhnout našich cílů a zlepšit náš život. Spojte se mentálně se svým talismanem a vnímejte ho jako symbol vašich nadějí a snů. A pak už je to jenom a jenom na vás.